surprise holiday presents, takže to je jako prázdninový dáreček. Natálka jednu už rozbalila, tady máme ukázanou, můžete se podívat s tím krásným kloboučkem. A to, co ještě má, ona má takový dáreček, bude ty kouly, v tom dáreču, má takovou svoji panenku. Víš, je to panenka? Já. Tam má. Jaký má kobouček. Krásná. A jdeme rozbalovat. Tak pojď na táto. No pojď, já tě rozbalím i tady tu. To budem házet na zemi. Tak, to tam budeme mít zase nějakou jinou, aby nebyly stejný. Jo. Stejný. Stejný. Jo, když mi to taky nejde, hele, když mi to tady seklo. Jo, to pak seklo. Je, a já mám tuhle tu zase stříbrnou kouli. Podívej, takhle se mi to tu seklo, dívej. A nechce mi to, a už to mám. Tak, já mám stříbrnou kouli, tahle byla růžová. Můžu na mě počkat? No jasný. To je to moc, ne? Kdyby? Tak počkáme. A Natálko, stoupni si, ukaž tričko, jaký máš tričko. Ukaž. Stoupněte. Natálko. A cítí nám Evel panenky. Teda, kde jsi to trhala? Nevím. Tam zip nebyl. A ono se ti to podařilo, jo. Tak, jdeme na zem. Tak, ještě poslední. A ty máš zelenou kouli. Zelenou. Já tuhle, to je dobře, aspoň, že nejsou stejný. Jo, a ještě tam máme zabalený jeden zipík průhledný, že jo? Já jsem zapomněla, že dám jeden zipík průhledný. Já ne, já jsem to nedělá. Jo, ty jsi to nedělá, já ne. A jsem to nedělá. Tak, uvidíme, co tam budeme mít. Já to mám. Pane, počkej. Počkám. Hej, já jsem to neviděla. Tak co? Už to máš? Tak je na to. Stáleček zabalí pejí. Ukaž, jaký máš ty dáreček, to je tak krabička dáreček, opravdu dáreček. A v tom dárečku vždycky něco bude. Asi vždycky panenka tam bude, jo? Takže nám ukáže Natálka nějakou hezkou panenku. Oblečení! Jo, ale bylo krásný. Já se podívám do papírku. Jaký tam všechny bude? Ukaž, jakou máš barvu, aby to bylo oblečení. Ty budeš mi tady tuhle. Určitě, že jo? A nějaké brinky? No to už nevím, asi se ještě nepodívala. Tak my máme tady tu máme. Natálka asi bude mít tady vypadla hned. A já se jdu taky kouknout, co bude tady tím poslední. Já mám krásný růžový dáreček. Já mám bočičky. Aha, no, tak ono je to jako na zimu. Tak na co mám kouknout, se podívám. Tak jenom počkej. Máme další, no. Hele, ta sukně fluffy. Koukejte, úžasný. Dobrý, ježiš, my máme rukavice, to je super. To měla modrý a nějaký růžový rukavice. A to jsou super, teda gigantický brýle, ale fakt dobrý. Lyžařský, vypadá jak lyžařský. A takový, tam dává v vodě. Vidí rukavičky, to ani nevím, jestli uvidíte. Já, krásný průhledný pěkný. Tak, krásný vodinku. A teď půjdu Ela panenko. Tak šo, taky? Ale já se snažím, to nejde. Okay. Ty jo, teď možná něco jsem hodila, počkej. Okay. To je super, ukaž jim, tak holkám. Ne, já jsem dělala. Ještě, Maria, ona jí spadla. Spadlo tělo, jí spadlo. Tělo, je. Tyjo, ale to bude koukat všichni. Já nemám boty. Já mám
brusle zimní. Brusle na led. To je úplně boží. Takže já mám brusličky, to je úplně boží. Pak vám je zblízka ukážem, ty panenky. Teď jedeme oblíct. Já tady ještě nemám všechno vyndělný. Mám tady Natálka hází i bordel. Já mám šálu. Hele, šálu. Prostě to jsou prázdninový dárky. Holiday, takže to budou jako zimní. Já se to mám, že to! To! Jo, ta krásný růžový pěti, to je boží. Už to roztrhla. No, když jeho dáreček se trhá, tak trhej. Dobře. Trhej dárek, trhej, co tam budeš mít, panenku. Měla by tam být panenka, protože dole jsou panenky. Tak já vám ukážu, jaký jsou tady panenky. Tu s kloboučkem máme, teď Natálka má tu s brýlema a já mám tady tu druhou zprava s brusličkama a tady jsou ty malinký panenky, který uvidíme, kterou budeme mít. My máme tady tu uprostřed s čepičkou, tuhle, tady tu. A teď uvidíme, jo, a já mám vzácnou, má hvězdičku, mám vzácnou, tyhle jsou a normální. A tuhle bychom ještě chtěli, že to je ultra vzácná, tak uvidíme. Tak a Natálka nám teď rozbalí ten dáreček taky, viď? Já se taky podívat na ten náš dáreček. To je krásná krabička, to je boží. Jak to máme mít? Ježi, ty máš ještě hezčí, ty boží, taky krásný. Já mám to, moje. Tak, Natálko, ty už máš oblečenou, já ještě mám ani vybalenou. Ukážu, mama. Juuu. Ha, ty má peklo. Vidí, máš taky super, takovou krásnou. A koukej, už mám. No ty máš úplně úžasnou, jsme ukázat všem. Máš krásně oblečenou, ale to tím je taky nějaká barevná, takže to bude určitě mít mini barvičku. Tak koukejte, to je taková krásná, s rukavička má. To je boží, fluffy botičky má, fluffy, víš to? Žádný si. A ty oblíky, ano, já jich dám, že se to máme říct. Už se mi hodně mají oblíky. Říkám, to hledám. Naši poulička. Co ještě máme? To je všechno? Pití. Dárečky už nejsou. Jdem ty panenky upadat. No já jsou. To taky zase spadla. Ale tam vůbec nechce držet. Tak jsme to jako za dáreček. Je to před dáreček. Vydržela. Ale to není možné. To nás poprvé drží. Opatrně strčí do toho. Tuhle. Mám taky. Jo, držej. Nestrčit do toho. Nestrčit. A já se nepodívá, jak se jmenujou. Ta tvoje se jmenuje Riptide. A moje se jmenuje Prizu. To je taky zajímavý. Dobrý, no. Tak jo. Tady je napsáno na tomhle tom lístečku. K tomu dárečku, Vakali Baby, jedna druhá, to je tady ta. A ty jsi měla teď tohle co? To bylo u tebe, u dárečku. Jo? Tudíž, tobě jí dala Vakali Baby. A to je ta naše. Tahle ti dala dáreček, to je tvojí. A moji nevím, protože jsou tu. A mě dáreček dala, jestli to teda tak bude. Precious. Jo, tak mě dala tady. Má tady. No, to mám, ano. Jo, takže mě dala dáreček ta Precious. Mě dala dáreček. To byl dáreček od týhle ty elopaniky, protože je to tady napsaný. A ty jsi dostala dáreček na tu panenku, tak si dostala od týhle elopanenky. Tahle elopanenka dala malinkou panenku týhle elopanenku.
Ty máš tam tady zase tady na tom dárečku. Dobrý, co? To je super, to mě nenapadlo. Tak jo, máš jí? To má všechno, už nic jich neměla? Ne. Počkej, ale bruslet, já si nepřiděláme tady do toho. Jo, no, jo, to ne. Zkusím, ale by nenapadlo. Počkej, a ona neměla nic, jo. Ona nemá už nic měla. Nemá, ona má tu šálu. Ale... I tohle. No a teď jí, ale já ty boty tam fakt nejdu. Levá a pravá. Levá. R je pravá, L je levá. Zkusíme, jestli se nám to teď povede. To víc drží, ale Natál to opravdu. Když jí dáš správně ty botičky, to prostě píš. Tak se koukejte, to jsou naše dneska Aeropaninky holiday present, vy? Natálko, tam nic, tam bude. Tak a ještě vám ukážeme, jak mění ve vodě. Na studenou a na teplou. Tak, tady vám ukážeme naše Aeropaninky. Tady koukněte, ty jsou úplně super. Tady má rukavičky, ty jsou ty malinký paninky. Tady je taky krásná s kloboukem a tohle jsme měli dneska. A ještě vám ukážeme, jaký má super ty brusličky, my jsme vám ji neukázali. Tady koukejte na ty brusličky. Počkej, jsou vidět prostě brusličky. Boží brusličky. Boží. A rukavičky ještě ukážeme. Tady má úplně super rukavičky. Boží. Tak, teď zkusíme pod teplou vodou. Tak, a teď tam studenou. A vidíte to, krásně modro-růžová, vidíš Natálko. A teď zase, neky kocky. Tak, a nemá nic, víš, nemá žádný klíčo. OK. Zase studenou. Oh, a to takhle nechám. Tak, teď máme další, vám ukážeme. Tak, co dáš teplou? Nic nedělá. Ukáž studenou. A vidíš to? No taky to klíče se jí změnilo. Je krásný. A teď tak chodí hlavně. Teploučkou. Teď to pod to a nemá. Učíme další. Tak zkus další. Ta nemá nic a dáme pod studenou. Jú, a jak se rychle změnila. To úplně super. A teď pod teplou, nechytá. Nic. Ale jo, hele, už to mi zná. Pomalinku. Vidíš to? Super! Tak, teď zkusíme, co nám dělá. Tak ukaž. Jo, ještě fluše z pusinky. Super! Tak, teď tu druhou nám ukáž, co dělá. Ne, tuhle, co máš větší se. Je, tady mám taky fluše z pusinky. Tak až se tu třetí teda. Ukaž, naplní. Ježiš, všechny nám flušou z pusinky, viď?